Vítám vás na 15. setkání ženských sborů u nás v Bulharech v našem novém kulturním domě. Bulhary, to je vždy jistota domácí atmosféry a příjemných lidí. Tentokrát však přijeli i pěvecké posily z okolních obcí. Čím je dnešní setkání výjimečné? Tak, letošní setkání vlastně je 15. ročník setkání ženských sborů. Je to po době takové té covidové, jo, je to zase něco, po čem jsme toužili. Byli jsme lační a velice rádi jsme to jako připravili, tady to setkání. Máme tady 6 sborů, bych řekla z takové oblasti, z Lanžhota, z Březí, to je za Palavou, my samozřejmě. Máme tady naše chlapy po 10 letech, protože jeden sbor vždycky bereme jako mužský, protože aby se to trošku oživilo, to setkání, a jenom ženské nepískali, že? No a pak jsou tady Hanácký soubor, já to musím říct, to Hanácké folklorní soubor, jo, tak to Trnka z Vyškova. Takže to máme takové, bych řekla, soubory pozvané a jsme rádi, že přijali pozvání a že jsou mezi námi. Po té dvouleté pauze se údajně i obměnilo složení souboru. Je to pravda, protože generační výměna, nebo jak bych řekla obměna, se dotkla i nás. A takže změnil se nám jak umělecký vedoucí, skončil pan Švach, vede nás pan Šulák, František, jsme s ním strašně spokojení a máme vlastně teďka 8-9 členek, no ale brzy o ně přijdeme zase, protože je tady mamina jedna, ta teda půjde rodit už brzy a jedna mladá se nám vdala, takže zas máme takový zas úbytek. No ale budeme se snažit, máme tady 2 mladé děvčátka, tak s náma zase vydrží snad a budeme to mít komu předat. Jak často se scházíte? Tak pravidelně každý týden ve středu a vlastně i s panem Šulákem a myslím si, že těší mě, že ta účast je skoro 100% na každé zkoušce. Jak obec podporuje folklorní akce v Bulharech? Takže podporujeme národopisný soubor Hrozenek, dotací, kterou dáváme obci, potom samozřejmě kulturním zázemím, mají u nás zkušebnu, dále jim poskytujeme různé finanční dary a samozřejmě podporu materiálních darů. Tady to setkání se koná po 2 letech, vlastně pauzy, kdy byl covid. Jak se těšíte? Těšíme se moc, už nám tady ty kulturní akce hrozně chyběly. A co myslíte, je Hrozenek nejlepší ze všech sborů? Ano, rozhodně Hrozenek je nejlepší z našich sborů dětských a všech ostatních. Jak již zaznělo z úst paní Ludmily Girské, novým uměleckým vedoucím Hrozenku je pan František Šulák, mimo jiné vynikající cymbálista. Jak dlouho se věnujete souboru Hrozenek? No tak my jsme sice spolupracovali už dříve, ale když jsme natočili poslední CDčko a Jara Švach už nechtěl dělat jako vedoucího, tak mi oni přemluvili a získali si mě tenkrát tím, že já jsem jim říkal, že můj koníček je ještě i myslivost. Oni říkali, to nevadí,
my vám domluvíme hon jako tady v Bulharech, no a tak tím si mě velice získali a já si myslím, že to není na dlouho, že si zas někoho jako najdou, protože mám podobný případ jako v Poštorné, kdy odešel vedoucí a že tak mi řekli, abych jich vedl mužský sbor, jo, že než někoho se ženou a oni už někoho zhání 9 let, tak snad to tady tak nebude dlouho. Tak děvčata se těší, že to takhle dlouho bude. Jak se vám s nima spolupracuje? Spolupracuje se mi velmi dobře, protože chodí do chvílně na zkoušky a dokonce musím říct, že i písničky, které vybírám pro ně, jo, tak se stávají takové zamilované a dneska dokonce dá se říct, že všechny ty písně, které budou zpívat, tak je to jako úprava jako moje. Co popřál nový umělecký trenér ženám z národopisného souboru Hrozenek? Já bych si velice přál, aby došly další mladé zpěvačky a aby jich neubývalo, ale aby jich jako skutečně přibylo.